Příběh Země trvá přibližně 4,5 miliardy let a začal, když byla roztavenou horninou obíhající kolem našeho mladého slunce. Během prvních 500 milionů let planeta chladla a tuhla a vodní pára kondenzovala, čímž se vytvořily první pozemské oceány. Život se objevil přibližně před 3,8 miliardy let, a to v podobě jednoduchých mikroorganismů v oceánech. Po miliardy let Zemi vládly jednobuněčné organismy. Poté, zhruba před 600 miliony let, došlo v oceánech k explozi komplexního mnohobuněčného života. Vyvinuly se ryby, následované obojživelníky, kteří se přibližně před 375 miliony let vydali na souš. Dinosauři vládli suchozemským ekosystémům déle než 160 milionů let, než jejich panování před 66 miliony let ukončil katastrofický dopad asteroidu. V nepřítomnosti dinosaurů se dařilo savcům, z nichž se nakonec vyvinuli primáti. Předci člověka se objevili před miliony let, přičemž moderní člověk se objevil zhruba před 300 tisíci lety. Během pouhých posledních 10 000 let lidé vyvinuli zemědělství, civilizaci a technologie, čímž přetvořili krajinu i klima na Zemi. Dnes se nacházíme v klíčovém okamžiku, kdy si uvědomujeme svůj hluboký dopad na planetu a usilujeme o udržitelnou koexistenci s přírodou.